První restaurace z franchízového konceptu Šesti kohoutů pivovaru Rohozec byla v Liberci otevřena již před Vánocemi. Ve čtvrtek 23. ledna došlo ale k jejímu slavnostnímu uvedení do provozu. U slavnostního pokřtění pípy a celé restaurace nechyběl ani starosta Turnova Tomáš Hoke, náměstek primátora Liberce Jiří Šolc, provozovatel Jan Hruška a ředitel pivovaru Rohozec František Jungmann. Celým večerem provázel moderátor Luboš Dvořák. Koncept je pojatý tak, že to bereme oběd, co člověk očekává, rychle, hotovej, dobře se najíst, rychle za rozumný peníze. No a večer se mít s kamarády, s přítelkyní, s manželkou, prostě na posazení, kde si dám dobrou večeři s dobrým pivečkem, taky za rozumný peníze. Ne levný, ale rozumný. Na jaké pokrmy se návštěvníci mohou těšit? Dominantní kuchařský zařízení je tady grill, který je ten grill opravdu deluxe. Opravdu prémiový grill, který umí udělat ve spolupráci s tím kuchařem to jídlo takový, že je opravdu chutný. Chutný, rychlý, zdravý jídlo. Kdybych byl já restauratér, co mohu udělat pro to, abych získal franchízu? Připravujeme si opravdu franchízový koncept, kde bychom byli schopni ty zkušenosti předávat za určitých obchodních podmínek, ale je to ještě v plenkách, takže je potřeba pár měsíců počkat, než to dáme těm potenciálním našim zákazníkům, těm našim partnerům potenciálním, opravdu v mašličkách. Návštěvníci se krom dobrého jídla a piva mohli i pobavit. Pro účastníky si zajímavou bublinovou show připravil i držitel několika rekordů s mídlovými bublinami Matěj Kodeš. Michal Kvapil, Tývka, CZ.